Hráčem dnešního utkání vyhlášen podle hlasování fanoušků Guelor Kanga, parťák Kosty, který dnes ale přišel na rozhovor. Tak Kosto, tady trofej pro Kangu, doufám, že ji předáte. Jo, já mu dám to. Myslím, že to zaslouží, on hraje dobře pro Mosto. Nec navíc 2+1, Guelor Kanga, co říci k jeho výkonu? No, já myslím, že on je důležitý hráč pro nás. Je to vidět na hřiště, má svoje kvalitu. Takže když on bude začínat pracovat pro Mosto, to je plus pro nás. Takže teď je to vidět, že dá góly a dá asisty, takže je to dobré pro nás. Ale vítězný gól jste dal vy, otevřel jste skóre utkání ve 28. minutě. Vy jste se běhl na přední tyč, je to váš oblíbený prostor, ze kterého rád skorujete? No jasně, teď jakoby, vždycky tam dával dočky dobrý balón, ale teď myslím, že Kaku začíná dávat dobrý balón i minulé utkání, tak to bylo, myslím, že to byl gól, ale neuznaný gól, takže teď bylo znovu na ten prostor. Jsem rád, že tam padá gól, ale pro mě gól není důležitý, důležitý je 3 body pro Mosto. Včera Sparta přivedla nového stopera, dalšího obránce Davida Hanska. Byl jste třeba i o to víc motivovaný, jestli se chtěl víc předvést před trenérem Milkem? Každý hráč pro Sparta to je něco pozitivní pro nás, takže to je jakoby vyšší kvalita pro Mosto i pro nás hráče, takže konkrétně je to pozitivní pro nás. Díky za rozhovor a chválím češtinu. Děkuji.